21 kg, takže je vidět, že výrobky z první brněnské jsou opravdu velmi kvalitní. Odletěla od dráhy Super Scorpion. Jsou stále častější tyto turbíny. Vlastně první turbína se objevila letové zkoušky. A za ty 4 roky se opravdu ta turbína dostala do povědomí široké modelářské obce. Ano, to nám to nehodí, ale kouzlové zařízení pro zvýraznění letové dráhy, tak aby metrů, to je to obou na dráhu. Úžasné. Tohle se opravdu tak nízké letové hladině nevidí. Pilot s tím opravdu létá. Pokýruje terén. To už prostě bylo docela vynikané, protože ta rychlost, kterou to letí, všechna teda letá hlavní místo rychlosti kolem těch 120 km, tak prostě 10 sekundů zaváhání a pilot to musí být opravdu perfektně v ruce a samozřejmě i ta ovládací aparatura a veškeré servomechanizmy musí být vysoké kvality a precizní, tak aby nebyly žádné úrovnáhony v pravidel, aby to bylo s naprostou přesností. Takže tohle bylo tak zhruba 250 za hodinu. Možná o chvilku víc. Dneska se nám létá dobře, protože jednak perfektní počasí, dobrá viditelnost a hlavně nefouká téměř žádný vítr, takže vlastně jedno, na kterou stranu startuje, to je staré strany, jak si to nejsou žádné turbulence, takže ta pilota těch modelů je taková příjemnější, nemusíte vlastně korigovat vnější vlivy, které jsou vyvolané turbulencemi, vlastně prouděním vzduchu. Takže bych chtěl ještě diváky tady upozornit, máme zde další atrakci, dobrá viditelnost, takže pokud do toho vrtulníku sednete, tak si myslím, že dohlednete třeba i až na Pálavu a dál, takže ta viditelnost je opravdu vynikající, takže využijte nabízené služby Blue Sky Servisu. Která musí vytratit předvědečnou rychlost a udělat si rozpočet na přestávání. Ano, a letoun Super Scorpion krásně do sebe nadrál.